Dobře, tak to zní dobře. Patří ananas na pizzu? Ne, podle mě to je jídlo pro piráty, jo. Podle mě Ivan Bartoš jí pizzu s ananasem. Ne, prostě to žere Ivan Bartoš. Ivan Bartoš jí pizzu s ananasem a tím to pro mě končí. A tak když říkám, se zhulíš, tak jíš cokoliv, víš co. Pozor, Dan Vávra. Ale on nehulí. A hulí. Všude píše, že nehulí, ne? No je fakt, že já jsem ho naposled viděl osobně na náplavce asi tak před 10 lety a to si nemůže ani on pamatovat, a já jsem si ho teda pamatuju, a to teda určitě jako nevypadá. Ty jsi na něj koukal a řekl jsi, tady ten kot. Ne, já už jsem, on už v té době byl jako pirát, zkrucený, tak já jsem jako věděl, kdo to je, a rozhodně teda není v pohodě. Ananas na pice, stejně jako Dan Vávra, prostě jí toho ptáka s knedlíkama a jí určitě i ananas na pice. Takže říkám, jsou to prasata, vůbec já bych se s těma lidma prostě nedokázal smířit, jako je to nechutné. Já bych nikdy nedělal to, že bych pomlouval někoho, kdo tady jako není, ale udělal bych výjimku, jo, a to jsou prostě piráti a Dan, a je to tady za to, prostě je to za to. Za to, jak se stravujou, jsou prostě nechutný a navíc ty piráti jsou ještě nebezpeční pro společnost, což teda Dan vůbec není, že jo, takže Dana mám rádi. Nějakou exekutivní. No, ale je divný, že vlastně on tím trošičku jako dává najevo, že ty piráti vlastně jsou taky lidi, což já si jako nemyslím.